Natalie Riquiel, umělecká ředitelka módní značky Riquiel, řekla pro časopis One: miluji svůj dům, ráda vařím, čtu si v posteli, ve které mimochodem také pracuji. Všechno se tak odehrává v mé posteli. Že se důležité okamžiky našich životů dějí právě v posteli, není novinkou. I já ráda tvořím v posteli. Nejlépe večer, když už všichni spí. Stačí jen tichá hudba a nepopsaný papír. Miluji postel z nebesy. Nebesa nad postelí měla v minulosti svou funkci. Chránila nocležníky před hmyzem, který padal ze stropu luxusních sídel, panovníků i šlechty. Dnes jde více o atmosféru milování. Občas se to ale může zvrtnout a nebesa jsou proti nám. Třeba když Napoleon Bonaparte nocoval se svou ženou v posteli z nebesy, kousnul ho do zadnice její pes, protože si myslel, že Josefíně ubližuje.